To nakonec zvládla Ukrajinka Marvinesová. Obroží ten kola Egofová. No a 150 metrů navíc pro Norku. Egofová si počínala velmi dobře, v ty první střelbě velmi dobře. Je dobré, Veronika Vítková opouští celnici, jenže Vestlandová zloví, Vestlandová nemusela ani jednou dobíjet a Veronika Vítková si Francouzsku poveze na zádech. Ukrajinka musí opravovat, Marvinesová jenorka musí opravovat. Tady bylo vidět, že Norka se snažila přijet opravdu velmi rychle, aby tu ztrátu dohnala co nejrychleji a riskovala a musela jednou dobíjet. Tím, co se týká boje o stupňů vítězů. Veronika Vítková po sedmé střelbě českou reprezentaci opět přiblížila v rámci stupňů a vítězů. Finsko už si zručuje, Kajsa Mekerinová prodářila na třetím seku, jenže Toyota Korpinová a jde do stínu. Vestlandová se dostala a před českou reprezentantku. Stále však do cíle ještě zbývá hodně a česká reprezentace se může i nadále ucházet ne o stupně vítězů, ale o první místo. No a pochopitelně klíčovou položkou bude poslední celba. Dáma přichází. Vítková jsou číslo jedna, Vestlandová na dvojce. Tak obě japonsky, kdy můžu vyspat, se není dobrý technologovou. Přechodná Kalitková. Výborně! Veronika Vítková, ale i Vestlandová. Se dvěma opravami opouští stupňů. Kiril Egofová bude ztrácet výrazně. I když odstupňují čistě, je teď v možnostech Veroniky Vítkové i Vestlandové. To dovést a na prvním, respektive druhém místě. Egofová musí dvakrát dobíjet. Veronika Vítková teď bude v posledním dvoukilometrovém kole bojovat o první místo ve světovém poháru ve stavitovém závodu. Tak jeď, Veroniko.